Z celého srdce svého zdravím Mental Power Prague Film Festival. A to, co se stalo našim dětem, se může stát ve kterékoliv rodině, patří mezi nás a myslím, že jsou šťastnější než my a buďme šťastní spolu s nimi. To je moje poselství a věřím, že budete mít úspěch. A s tímhle přáním za vás přichází český fotograf Jan Saudek.